Dobrý den, dnes se společně podíváme na Chodské náměstí. Většina z vás určitě jenom tak mine, ale je tu spousta zajímavých staveb a také detailů. Pojďme se na ně podívat. Chodské náměstí je díky pravidelně pořádaným trhům, významným školám i vysokým věžím kostela dobře známým a živým prostorem Plzně. Obdivovat se tady dá lecost. Pojďme se v rychlosti podívat, kdy se tohle náměstí vlastně zrodilo. Ještě v roce 1841 bychom zde nalezli jen pole, louky a ke Klatovské silnici se připojící klikatou cestu do Štěnovic. V roce 1895 se objevuje první plán, na kterém je zakresleno budoucí, tehdy ještě bezejmenné náměstí. V roce 1903 pak prostor získává své jméno, které nese s krátkou přestávkou až do dnes. Ta krátká přestávka byla mezi roky 1937 a 1945. Tehdy se jmenovalo po Antonínu Švehlovi. Prostor náměstí je tedy vymezen křížením Štěnovické a Klatovské cesty, díky čemuž vznikl trojúhelný prostor. Kdybyste náhodou zapomněli, jak se jmenuje místo, na kterém se zrovna nacházíte, tak štít domu za mnou vám to připomene. Plastika na nároží domu 72 totiž znázorňuje hrdého choda Jana Sladkého Kozinu, který byl po nezdařeném chodském povstání v Plzni popraven. Klatovská třída jako místní hlavní dopravní tepna vás ostatně k Domažlicím a na Chodsko nasměrovat může. Náměstí má být vždy společenským srdcem města a tady tomu tak rozhodně je. Najdeme tu kostel, hned dvě školy a tržiště. Prostě vše, co by na náměstí mělo být. Nejvýraznější dominantou, a to nejen místního prostoru, je kostel svatého Jana Nepomuckého. Jeho dvě 63 metrů vysoké věže jsou vidět ze široka daleka a je to bezesporu jedna z dominant celé Plzně. Kostel vznikl díky působení otců redemptoristů, kteří tehdy nově dorazili do Plzně a krom kostela si postavili také klášter. Stavba samotného kostela probíhala na několik etap mezi lety 1907 a 1911. Autory stavby jsou architekti Jan Svoboda a František Stalmacher, kteří kostel navrhli jako trojlodní v novorománském slohu. Ikonické jsou impozantní velké rozety i monumentální portál otočený do klatovské třídy. Jednou si snad kostel prohlédneme v samostatném díle. Hned vedle kostela je velmi příjemné místo s malou kašnou a čtyřmi stromy. Kašna má kamennou nádrž zdobenou taktéž novorománským dekorem a uprostřed je podstavec se sochou svatého Jana Nepomuckého, oblíbeného českého světce, kterému je zasvěcen i vedle stojící kostel. Hned vedle kostela je jedna z nejkrásnějších školních budov v Plzně. Budova České státní průmyslové školy vznikala nicméně velmi dlouho. Začala se totiž stavět na počátku první světové války v roce 1915 a stavba se tak protáhla až do roku 1920. V té době byla Plzeň ještě česko-německá a tak zatímco tato škola je česká, u náměstí Míru, ze kterého máme také video, bychom nalezli tu německou. Každopádně budova od architekta Ladislava Skřivánka stojí na masivním kamenném soklu z kyklopského zdiva, má dvě ikonické věže, tedy spíše arkýře, a mohutný štít odkazující na takzvanou českou novorenesanci. Střecha je pak korunována věží. Společně s kostelem tvoří parádní estetickou dvojici. Výčet veřejných staveb pak uzavírá budova dnešní pedagogické fakulty Záporočeské univerzity. Jedná se o školní objekt z roku 1897, který vznikl pro obecnou školní chlapeckou a dívčí školu. Novorenesanční budova zaujímá jižní čelo náměstí. Stavba má vysokou kopuli a štít zdobí hodiny. Dnes její hlavní vchod není používán a místo předprostoru je na místě parkoviště. Jako každé správné náměstí má i toto svůj pomník. Pomník je věnován 2. pěší divizi americké armády, která tehdy brzy ráno 6. května 1945 zde svedla šarvátku s německým odstřelovačem.
Díry po kulkách byly na kostele viditelné ještě v 90. letech. Právě u tohoto pomníku probíhaly první slavnosti svobody v roce 1990 a byl to tehdy první pomník věnovaný americkým osvoboditelům v Plzni. Ten na Americké ulici byl totiž odhalen až o 4 roky později. Tak to vidíte, co zajímavých staveb a zajímavostí se nachází na takové malé křižovatce, které říkáme Chodské náměstí. No a já se na vás budu těšit u dalšího dílu Plzeň známá, neznámá.